nejenom na nachlazení, ale i na posílení, tak je úžasná bylinka sadec konopáč. Roste na vlhkých místech, teďka už ho neuvidíme, ale ještě jsem ho viděl před 14 dny kvést. Teďka už tam jsou pouze semínka. On je úžasný, on má i protirakonové účinky na nachlazení, na chřipku, na kašel, na nachlazení. Nicméně je to velmi silná bylinka, tak by se neměla používat dlouhodobě, spíš krátkodobě jako doplněk. A nebo jste udělat lihovou tinkturu. Nepoužívat to třeba celý měsíc, jako když budete používat čechříci celý měsíc, tak je to v pohodě. Nebo černý bez, nebo lipový květ, ale tady ten sadec prostě použít tak 14 dní. Roste i pod sněhem v zimě, pokud není mráz, tak se dá najít pod sněhem. A dokonce v zimě, jak projde prostě tím mrazíkem, tak je taková sladoučka jak hrášek. Takže je tam plno vitaminů. A tady ta bylina pomáhá při velké horečka, že ona ochlazuje. Takže si z toho udělat prostě vymačkat šťávu, nebo to pomáhá na obklady, na nějaký prostě zhorka, jak jsou různý záněty, zánětlivý třeba hemeroidy, nebo horkost kůže a podobně, tak prostě budeme potřebovat nějaký antibiotikum. Jo, už to tam je. Tak nemusíme hned lichořežišnici. Ale můžeme si udělat antibiotikum z květu, nebo celé kvetoucí na tě kohoutek luční. Tak tady z toho kohoutku, když si uděláte lihovou tinkturu, tak je to nádherné antibiotikum na streptokoky, stafilokoky a ještě to zastavuje krvácení, jak vnitřní, tak vnější, takže to na nějaké zranění můžete použít. Jako, je to taková super bylinka, obsahuje ještě spoustu fitocitů, takže jako velice doporučuju. Oman britský je bylinka, která roste po příkopách, téměř všude. Kvete v pozdním létě, srpen, září. A z té nadzemní části se dá udělat sirup ve formě tinktury anebo ve formě nálevu, to léčí i poranění na kůži a podobně. A tu arniku to nahrazuje. A na rozdíl od arniky, ten oman se nemusí ředit. A velmi si cení i tradiční čínská medicina. Dokonce více než našeho omanu pravého, který u nás není původní. Tam se užívá kořen na chlazení, oman pravý. Ale u nás není původní, pouze splaňuje. U nás je hojný ten oman britský, který v Číně tak hojný není, ale čínská medicina dává přednost omanu britskému před omanem pravým. Nejlepší je ta mokna křovitá, která vlastně je na těch starých zahrádkách, kde jsou drobné žluté květy. Tento čaj se dovážel z Ruska pod názvem kurilský čaj, takže roste v přírodě na kurilách. A tady se užívají jak květy, tak nedřevnaté výhonky, měkké, zelené, a pomáhají ve formě nálevu na streptokoky, stafilokoky, na horečky, na nachlazení. A navíc ještě je to vynikající bylina na ledviny. Pomáhá proti strachu, proti nočnímu pomočování dětí, proti enuréze, ty nějaké zpětné to v moči, že tam může být porucha, že člověk se nemůže vyčurat a má s tím velký problém, musí na cévkování a podobně. A potom to vlastně ničí nějaké ty bakterie, Escherichia coli, který vlastně způsobuje záněty močového měchýře, takže velice vynikající. Těch léčivek, co má velmi silný antivirový účinky, dokáže to vyléčit i HIV v počátku, ale tady ta růže právě úžasná a i na COVID, perfektní. A na chřipku, na nachlazení, je to bylina proti smutku, léčí žaludeční vředy, dokáže vyléčit i problémy se střevama, když je průjem nebo zácpa. A jinak je to jedna z nejsilnějších antidepresivních bylinek. A ve formě
eterického oleje. Je to antidepresivum číslo 1 spolu s růží damaskou. Ta vůně tady z těchto růží, stolisté a damašské, dokáže znovu navrátit člověku chuť do života. U nás není původní, ale dá se velice dobře pěstovat a je jedna z nejlepších jako po covidu. Jak někdo má ty příznaky, jak někdo má problémy s krví, problémy s dýchacíma cestama, tak to je adaptogen, který dokáže zregenerovat jak dýchací cesty ve formě lihové tinktury a dokáže napravit i krev. A tam teďka lidi mají problémy po covidu, po očkování s krevníma sraženinami, tak kozinec blanitý to dokáže napravit.